Ahoj, dneska bych chtěl rozebrat nějaký můj přístup k mixu, který teďka tady dělám pro kamaráda. Je to takový, jakoby čím míň, tím líp, jo? Takže opravdu si dáte jenom pár základních pluginů na stopu, neděláte žádné divočiny a pokud je to opravdu kvalitně nahrané, nemusíte tam házet milion pluginů. Pojďme na to. Tak o tento mix mě poprosil kamarád, jako takový nějaký rychlomix. Je to jeho kapelka, je to nějaký swing, příjemný. A taky mě poprosil, jestli mu nemůžu natočit něco, jak používám, jak míchám. Takže jak jsem slíbil, tak dělám. Podíváme se na stopy. Je to nahráno na malinký pultík Midas MR18, co používají jako kapela k ozvučení. A bylo zaznamenáno, jak vidím, stopa kopáku, virbl, right a hi-hat, ale tohle byly asi dva overheady, v pozici overheadu. Pak tady máme basu, ta byla linkou, klavír linkou v monu teda, ságo, trumpeta, zpěv. Jo, jednoduchý, funkční. Tak můžete se mrknout, že kopák si tam toho moc nehraje, občas tam nějak něco bouchne, takže jdeme na kopák. Já si tady vždycky, když ladím nějaký daný úder bicí nebo bubnu, tak si to takhle zaselektuju, ať mi to hraje nějaká pasáž dokola. Tak, pustíme si ho. Jo, ty je tam takhle polechtaný trošičku. Já si všude na všechny stopy dávám tady tento plugin, který je od Wavesu, který mě slouží jako takový vlastně všechno, co na tom kanále potřebuju. Jo, mám tady nějaký high pass, low pass filtr, nějaká ekvalizace s parametrem, druhý parametr, basy. Plus je tady dynamická sekce, gate a výstupní. Ještě přepínač, nějaký analog, který tomu dodá víc trošku saturace. Jo, který opravdu tady ten moderní nahrávací systém, všechno je to tak strašně čistý, že vy tam opravdu musíte dávat trošku saturace, zkreslení nějakých víc harmonických, právě aby to chytlo takovou, já nevím, takový bordýlek, tomu říkám, jo? Protože tady při tom digitálním nahrávání je to všechno tak strašně čistý, že to vlastně není pěkný. Jo? Takže k tomu mě slouží i tady tento plugin, který tomu dodává trošku nějaké harmonické, nějaké zkresleníčko, ale to potom si ukážeme to na podskupinách ještě v uvozovkách trošku zkreslím a saturuju víc. Jo, takže na kopáku nic výrazného, trošku tady mám ořez, tady malinko si něco šoupu dole, nějaký kmitočet, nějakých 500 Hz a teda ho trošku nabasovávám 6 decibelů na nějakých 68. Jo, plus mě tam bude zabírat malinko ještě kompresor, to si můžu dát. No tak nechám leh tady kompresor, on to teda tady tento plugin, když zesilujete ten práh, aby vám zabíral, tak on postupně i ten signál trošičku zesiluje. Jo, takže tak to nějak používám. Tady ten kompresor nechávám víceméně ty nástroje jenom lechtat. Jo, nepřeháním to. Tady si ještě vykousnu na tomto equalizeru další nějaké pásmo, co potřebuju. Používám většinou i kombinace tohoto, protože tady tento equalizer se chová trošičku jinak. Ve výškách mě tady přijde jakoby příjemnější než tady tento Cubase-ovský. Tak, to bychom měli kopák, on tam hraje v pozadí. Tak a mrkneme se dál, co tam máme, necháme, co to zaplí. Tak, virblík. Já zruším ten cykl. Tak, tady už nám hraje virblík.
Zasolujeme si, tam jsou jenom metličky. Takže nám jenom metličky a podíváme se, co tam máme. Tak, klasický plugin od Wavesu, SSL channel. A nějaký ořez tady máme. Tady mám trošku rozsvícené výšky na 8 kilech, plus přidané ještě další nějaké vyšší středy. Bych to rozsvítil, jo, vypnu. Zapnu. Takže vidíte, že žádné dramatické úpravy, jenom trošičku si to tady rozsvítím na výškách. Lehce mě to tady kompresorek ještě hlídá. A tady jsem teda musel trošku přidat tělo někde kolem těch 120, trošičku spodek, tady ještě tomu virblíku dat, bylo takový tenčí. Tak, tady máme první zkreslovač, to by nám mělo přidávat trošku takové elektronkové zkreslení. Mám to oblíbené, protože se to chová velice jemně, docela neznatelně, ale opravdu ten bordíleček tu saturaci tam přidá. Tady máme kolečko ještě jako trošku bestiálnější. To, když opravdu potřebuju v nějakém tvrdším stylu hard rocku tomu přidat opravdu a na bicích to opravdu potřebujete. V dnešní, moderní, čisté digitální době tam potřebujete narvat tady to zkreslení. Hlavně teda na bicí, ty musí být trošičku opravdu až možná moc přesaturované. Aby to mělo tady ten moderní zvuk, co slyšíte v rádích, tak věřte tomu, že tam kupa saturace, jo, na těch stopách. Tak, takže tady si trošičku přidávám. Jo, tak můžu vám to nechat poslechnout. Vypnu. Jo, no to je opravdu jenom tak lehce polechtaný, jo, tím zkreslením, ale je to tam. Tak, jedeme dál. Tady máme ty dva overheady. Vidím, že to tady Petr nazval teda right a hi-hat, které asi z které strany byly umístěné. Tady mám klasicky roztahlé plného stereo. Mám je poslané tady do společné stopy, abych to mohl editovat v podstatě jakoby stereostopu. A co tady máme? Tak. Tady si to trošičku uřízneme. Tak. Dobře, potřebujeme ten spodek plný. Tam už slyšíte ostatní nástroje. Už se nám tam trošku prodírají tím mixem, protože to bylo nahrávaný jako liveka v jedné místnosti. Tak, mám tady opět trošičku rozsvícených těch 8 kilo. Mám tady... A to je všechno. A nechávám to asi hlídat trošičku kompresorem. Při nějakých silnějších pasážích. Nějakým kompresním poměrem, jenom třeba 2-3. Čas mě to tady problikne, takže ano. Tak bicí mám poslané do společné grupy. Na té grupě mám voilà, co jinýho, než SSL-kový kompresorek. Tady taky od Wavesu levná záležitost. Tady na těch podskupinách to používám taky jako docela často, jo, na bicích určitě. Občas si tam přidávám ještě jeden plugin. To máme tady od Slay Digital, tady toto demůčko. Tak, tohle taky krásně kreslí. Jo, používám to i na bicí, někdy teda na zpěvy, na nástroje, na basu, na cokoliv. Jo, tohle přidáte saturace taky poměrně dost a umí krásně kompresorovat taky. Ale tady nechávám čistě jenom ten SSL-ko, takže tady si to z toho děláme pryč. Tak a co nám dělá tady tento kompresorek? Tak necháme ho taky jenom trošičku. Pak malinko stáhnu, tak nechává nám to taky jenom trošičku lízat.
nějakým atakem 10 milisekundovým a release je 1 vteřinový. Tohle mě hlídá tady tu stopu od skupinu bicích. Tady ještě tlačítko analog, které dodá další saturaci, ale tady asi už není potřeba. Tady to nechám vyplýt. Tak, jedeme dál na další nástroj. Co tady máme? Basu. Tak, jedeme basa. Vrkneme se na basu, jak nám hraje. Tak, krásná basa nahraná čistě. Máme tady opět SSL-kový channel. Tady vidím, že si trošku předávám nějaké čitelnosti té base kolem 1,3 kg a teda trošku se mi nabasoval dole na 60 Hz. A opět je to tady trošičku hlídá kompresor. Dobrá. Tam máme. Máme tady a další saturace trošičku. Tak nám to krásně zase jako rozsvítí malinko ta zkresleníčko nebo ten bordíleček analogový. No analogový je to simulace, ale hezká. Já si trošku vyberu, ať nám to a to běží v nějaké smyčce, tak. Tak to je baskytara, potom tady máme nějaký klavír, piano, asi stage piano to bylo. Tak a to piano bylo teda v modu, ale moc mě to nepasovalo, hodil jsem si to do stereo grupy a na tu grupu jsem samozřejmě musel z toho monosignálu trošku fejkovně vytvořit stereo obraz. Takže tady je z mona udělaná jakoby stereo stopa, která mě to trošičku rozšíří. V tom pianu mě ten stereo obraz chyběl. Jo, v monu. V monu ne, prosím vás, nahrávejte ty stage piana ve stereo. Já už si z toho mono, když tak udělám, když bude potřeba. Ale tady pořád ten fejkový stereo obraz je lepší než mono. Jo, tak, dál tady máme co? Co jiného? Ještě se zolkový channel. A ten, tam si zase trošičku přidávám s těma výšky, malinko i tady kolem 3 kil. No malinko, docela dost jsem ho rozsvítil, protože byl takový zatlumenější. A to je celý, asi možná nějaká komprese polechtaná. Jo, je to tak. Tak a potom, tady mám další šikovný kompresorek, tak si ho najděte někde na internetu. Já mám takový dojem, že tady tento je zdarma. Tady tento je zdarma a chová se tady na tady piana a i docela nějaké, používám to rád na nějaké syntetické nástroje, které taky tomu přidají takový pěkný další harmonické tóny. A docela jemně kompresoruje, neznatelně. Je to příjemný. Příjemný plugin. Vypnu to. A pnu to. No tady vidíte, že to nemá cenu hlavně u těchto jemných stylů s tou kompresí nějak přehánět. Jenom to polechtejte. Nedělejte tam žádné divočiny, ani frekvenční, ani nějaké kompresorové, protože to nemá to cenu. Když je to slušně nahraný, tak opravdu to akorát hromadou věcí pokazíte, když tam narvete milion pluginů. Po každém pluginu se vám to zdá trošičku lepší. Jo? Vy ho tam dáte a ucho je blbec a řekne se, oh, to je ono, teď to funguje. Ale není to tak, jo? Vy to tam nasázíte, druhý den si to poslechnete a řeknete, jo, to je hrůza.
kdo to míchal, že? Takže doporučuju fakt, jako čím méně věcí tam dáte, tím to bude lepší. Tak, jdeme dál. Takhle, tohle máme na pianu, stereo rozšíření, nějaká drobná ekvalizace. A myslím, že ani nic víc tam není. Jo, tady je nějaký malinký výkuseček ještě. Nějaké frekvence. Tak, a můžeme si teda pustit, jak fungují bicí, jak fungují basa, klaví. Tady nám ještě do té společné nástrojové grupy posílám vlastně všechny instrumenty jsou tam potom ty trubky, kytara je tam, klavír, basa, všechno posílám sem do této instrumentové stopy a tam máme, zase nám to hlídá, tady pozvírám, zase nám to tady hlídá SSL-kový kompresorek, kterému jsem zapl i tu analogovou cestu. Vy si můžete všimnout, že v podstatě to jenom lechtám, jo? Tak jenom si tady můžete všimnout, že občas se ta ručička jenom trošinku zvedne. Stačí, pohatě. Jo, příjemná věc. Tak podíváme se dál. Tady máme kytaru. Se teda bohužel podařilo nahrát, buď teda tam byla nějaká chyba v cestě, buď nějaký káblík nebo snímač, kytara. Je taková nachraptělá, jo, ta kytara. Ale ve finále, když ji posunu v tom mixu trošku dál, nevadí, mě tam vůbec nevadí. Jo. Tak mrkneme si, co tam máme. Tak, tady malinko přidávám asi na 300 Hz nějaké to tělo. Trošku i tady dávám kulatější, ubírám ty vyšší středy a výšky taky trošičku. Když si to můžeme trošku taky hoříct znovu do spodku, není potřeba. A najdeme si, kde hraje teda. Tady. Kompresor taky, ten si zabere jenom opravdu v nějakých hodně silných pasážích, si tady lupne. Tak, dál tady mám jeden šikovný plugin, který používám rád. To tady ten od PubFiltru Pro Q3. Ono mi tu krásnou věc, že umí vlastně dynamický ekvalizér, jo? To znamená, pokud jsou tam nějaké frekvence, které tam vylezou občas, ale potřebujete je stlumit jenom když ho fakt jako vystřelí. Tak tady jsem to potřeboval zakulatit tu kytaru trošičku, tak mi tady ještě řeže právě to zkreslení, jo, co tady. To bylo hodně slyšitelné. Jo, nechávám to nějakých tady stlumovat o nějaké pár decibelíků. Tak, dál se posuneme na saxofon. Já si tady najdu, kde hraje. Tak, teď si pustíme kytaru se zbytkem. Jo, slyšíte, že ji tam nechávám jenom tak v tom pravém kanálu trošinku dělat tu rytmiku. Nestrhává na sebe pozornost. Klavír je tam důležitější, ta kytara je spíš tady jako takový rytmický prvek. Thank you.
Tak, jdeme na ságo. Máme tady nějaké středy zvednuté. Tady taky ale takové, pro takové pevnější tělo tady máme přidaných nějakých 300 Hz. A to je celý ořez od spodu a já myslím, že se nám o to trošku stará i kompresor. Jo, je to tak. Příjemný zvuk. Je tam daná žabka, myslím, Audio-Technica Pro 35. Jinak na zpěvu byla Audio-Technica AT710. Doporučuju. Výborný mikrofon. Na live i na nahrávání. A potom na overheadu byly CM3 nebo CM4 od Line Audio, to je takový prcek. Taky doporučuju. Vypadá to jak XLR-kový konektor, ale fakt to hraje hezky. Takže to bychom měli saxofon. Přidáme si ho tam. Tak další stopu tady máme. Trumpetu. Kneme se na ní. Tak tady to nechám tím kompresorem trošičku víc říznout. Protože ty dynamické výkyvy má větší ta trubka. A opět tady přidávám nějaké výšky, ona ta Audio-Technica 35 to trošičku potřebuje. A to je v podstatě celý, tady to můžeme říznout ještě víc, tu trubku není potřeba tam nechávat nějaký rambajs na spodu. A poslechneme si to s trubkou. Tak co tam máme dál? Máme tam zpěvovou stopu, zpěv je tam jeden, jo takhle, co tam máme? Máme na něj klasicky SSL-kový plugin a tady máme moje oblíbené emučko, které nám tam trošičku zkresluje ten zpěv, přidává takový drive. L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore. Can love is all that I can. Myslím, že to hezky zaspívali na to, že je to liveka. Takže přidáváme si tam malinké zkresleníčko. Tady si opět přidáváme malinko výšky. Ten mikrofon byl Audio-Technica AT710. Přidáváme malinko výšky, trošku vyšší středy a trošku se mu přidal chlapského basu tady někde. Give to you. Teď vám ukážu, jak funguje to emočko na zpěvu.
Malinko ho nechávám i kompresorovat a přidávám saturaci. Was made for me and you. Give to you. Love to. Is more than just a game for two. Two in love can make it. Take my heart and please don't break it. Love was made for me and you. Tak, pustíme si to s muzikou. L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore. Can love is all that I can give to you. Love is more than just a game for two. Tak dál tady máme nějaké ještě na podskupině zpěvové. Opět můj oblíbený saturátor trošičku polechtanej. A tady tento kompresorek, který to ještě trošičku učeše. Na tom zpěvu se nebojte, té komprese jako více vrstvové. Jo, určitě mě to tady hlídá to SSL-ko jako první komprese. Jo, s nějakým nejkratším releasem a fast attackem, ať pobere ty první slabiky, nebo ty první úplně důrazy na tom zpěvu. A tady dál už mě to jenom tak jakoby uhlazuje. Jo, ty kompresory v tom zpěvu jsou třeba v té cestě celkem tři. Může být. To je v pohodě. V nějakém roku, hard roku je to s tou kompresí jako daleko divočejší. Tam v tom zpěvu musíte kompresorovat brutálně a docela často. Já myslím, že pořád dávám i limiter, jo, na zpěv. Že ten finální kompresor na zpěvu je ještě limiter, jo, který to všechno drží v nějaké a naráží prostě na nějakou hladinu zvukovou. To v těch tvrdých žánrech prostě se dělá. I na nástroje, prostě v těch podskupinách jsou limitery. Jo, klidně na každé té podskupině ještě limiter, který hlídá opravdu plné ty špičky. Je tam komprese a limiter. Tak, dál tady máme na masteru. Na master stopě trošičku na masteru rozšíření stereo. Malinko to taky nepřeháním. Jo? Tady kolem těch 110, 115, maximálně 120%. Nic nedávejte. To potom blbne s fází. Tak. Dál tady máme můj poslední dobou hodně oblíbený pluginek. To je nějaký Magic. Je to nějaký Magic, nějaké mrtvé oko, magické mrtvé oko. Stereo pluginek, který tomu dodá, já myslím, že tam je nějaká finta taky s nějakým trošku stereo rozšířením. Přidá to takový docela jakoby větší prostor té nahrávce. Jo? Já vám to pustím. Break it love was made for me and you. Slyšíte krásně, jak se oddělí ten třeba ten virbl. Jo, ten virbl naráz je v tom prostředu, kde má být. Jakoby se to natáhne tak jako prostorově dozadu, dopředu a foukne. Nevím, co tam dělají kluci za fintu, ale je to hodně příjemný plugin na master výstup.
A tady je můj masteringový pluginek, který mě hlídá, aby to nepřelítávalo přes nulu. A v podstatě ještě používám nějakou takovou lehkou masteringovou kompresi. Tohle vlastně mám v podstatě na všech projektech jakoby hlavní kompresor a hlavní limitér, který to všechno hlídá v té stereostopě. Neměl jsem ho zaplý, proto tady vidíte, že mě to občas skočilo nad nulu. Tak a jdeme si ho tam zařadit. Tou hladinou zvuku se opravdu nepouštím při takové poklidném žánru víc jak třeba těch tady minus 12, jo, v průměrném RMS. Rozhodně to nemá cenu tlačit do nějakých hardrockových záležitostí kolem minus 6, minus 8, jo, nechat tam víc té dynamiky. Takže tady vidíte, že to je kolem těch minus 14, 13 ve špičkách, minus 12, super. Tak to máme na výstupu a přesuneme se tady na efektovou část. Mám tady, vždycky si tam nahážu víc těch reverbů a pak poslouchám, který se k tomu víc hodí. Jo, tady tohle jsou moje dva nejoblíbenější. Je tady nějaký K7 nebe od Liquid Sonicu. Příjemný reverb. A tady nějaká emulace LX480 od Lexiconu. Tady se myslím zvolil, všechno posílám do toho LX, pokud se nepletu. L is for the way jo, you look tak at me. O is for the only one I see. V is the... Tady vidíte, kolik asi posílám jednotlivých nástrojů. Samozřejmě piano, kytara, ságo, trumpeta, ty malinko víc, protože jsou solové nástroje, tak zaslouží toho verbu malinko víc. Sice reverb se chová tak, že čím víc ho tam dáte, tím víc jakoby v té nahrávce ten nástroj zasouváte dozadu. Jo, ale zase, když přidáte hlasitost, tak si ho zase posunete dopředu. Takže pokud ho potřebujete mít i jako solový nástroj jako široký, tak si toho verbu zaslouží víc, ale musíte mu zase přidat hlasitost malý, nebo frekvenčně ho někde dát, ať se víc prodere. Ale dělat to jakoby suší, jenom aby to bylo víc tady vepředu, se tady tohoto žánru asi bych to nedělal zase úplně tak jakoby suché. Dávám tam toho verbu si myslím poměrně i dost, ale prospěje to. Já ho zkusím zamutovat, ať vidíte bez reverbu a s reverbem. L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore. Can love is all that I can give to you. Love is more than just a game for two. Přidá to takový příjemný prostůreček, vzdušný. Konkrétně tady ten plate. Je docela příjemný na výškách. Tak můžeme si podívat na stereo auto. Už mám jenom od Voxengo Span takový grafický analyzér, abych věděl i graficky, co se tam děje.
Jenom nemám rád, když vlastně se, když něco dělám a vlastně v podstatě ladím to očima. Jo, to zkuste sklopit oči a hýbat prostě tím kontrolérem, když něco nastavujete a nedívat se na tu obrazovku. Ušima. Radši ušima než očima. Ono to svádí tady všechno, to moderní prostředí, pěkné pluginy. Je to krásné všechno graficky se na to dívat a tahat. Ale pak si uvědomíte, že ten plugin třeba máte zamutovaný, vytaháte a jak ty oči to vidí, že se něco mění, tak se vám zdá, že se to mění i ve zvuku, ale je to trošičku ošemetné a uši jsou v tomto případě trošku blbec a nechají se zlákat těma očima, že se tam něco děje. Tak doporučuji se na to nedívat a třeba si pohnout s tím daným parametrem a nedívat se na obrazovku, ale poslechnout si to. No a tady teda mě slouží tady ten span, abych viděl. In love can make it take my heart and please don't break it up. Charakteristiku té nahrávky. Was made for me and you. Nemá cenu to ani moc přehánět, když se podíváte na to. In love can make it take my heart and please don't break it love. Was made for me and je poměrně vyrovnaná ta charakteristika. Nemá cenu to přehánět jakoby zas nějak moc na výškách, protože spíš to udělat tady tento žánr takový kulatější. A ještě další věc, hromada lidí má prostě na svých zařízeních, na telefonech, počítači, pozapínané různé ekvalizéry v autě, přidané výšky plus 10 decibel a basy a podobně. Většinou ty ekvalizéry mají do Včka. Takže vy, když už to v té studiové nahrávce přeženete prostě s výškama, s basama, tak těm lidem to potom už urve hlavu, jo, jak to bude. Takže snažit se poměrně vyrovnaně a nepřehánět to ani moc jakoby výškama s basama. Ono zase ucho si docela zvykne na to, že když tady na mástru přidám nějaké výšky, hned se vám to rozsvítí, řekne si, jo, to je daleko příjemnější. Zase přidáte a zase je to příjemnější, ale pak už je to cesta do pekla tady moc přidávat prostě na těch okrajových pásmech. Radši se pak zaposlouchat do těch středů, ať je to vyvážené prostě na těch středech ta nahrávka. Od těch okrajových pásem si moc nevšímat a nenechat se nima nějak unést. Proto tady mám ještě takové malé PC repráčky, na kterých si to poslechnu, které samozřejmě nějaké velké výšky ani basy nehrají, jenom středy v monu, tak si to na to občas přejazuju. Jinak nejsem moc zastánce přejazování nějak moc beden mít naskládané a přepínat si poslechy, protože se stanete otrokem toho, že pořád přepínáte a na jedněch něco hraje jinak na druhých a furt to měníte tam a zpátky, jedny bedny, druhé, třetí. Buď jenom čistě jako rychlou kontrolu, ale rozhodně nemíchat tím, že přepínáte různé poslechy. To se zblázníte, to nedělejte. Kupte si jedny bedny, naučte se, jak hrají a vybodněte se na to tam, mět 5 beden. Když tak jenom nějaká kontrola, v dnešní době bych to čeknul na od Apple sluchátka, na nějaké iPody, možná v autě, ale myslím, že naučte se radši poslouchat bedny, které tam máte. Tak a poslechneme si celou nahrávku, když to všechno máme teďka tak, jak to má být, jdeme na to. Is for the way you look at me. O is for the only one that I see. V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore can love. It's all that I can give to you. Love is more than just a game for two. In love can make it, take my heart and please don't break it. Love was made for me and you.
is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore. Can love is all that I can give to you. Love is more than just a game for two. Two in love can make it. Take my heart and please don't break it. Love was made for me and you. Tak, já myslím, že je to příjemný. Petrovi to odevzdám. Já myslím, že na liveku je to super. Pěkně nahraný, hezky zaspívaný. Takže já doufám, že vám pomohl v něčem, třeba aspoň takový můj pohled tady na míchání stylem. Méně je nikdy více. Tak zase někdy. Ahoj.